Zdravíme z haly. Takhle jsme se připravovali, jo. Zdravíme z pražský parkourový haly, která je už skoro 2 měsíce prázdná. A i přesto, že COVID-19 nám zabránil otevřít halu pro veřejnost, věříme, že všichni z vás poctivě trénujete, ať už doma, nebo teďka už i venku. Parkour totiž není jenom něco, co děláte jenom, když přijdete sem k nám. Vždycky se snažíme předávat to, že je to aktivita, kterou můžete provozovat kdekoliv, za jakýchkoliv podmínek, sami pro sebe. A proto pojďme ukázat světu, že parkour neusnul. Pojďme natočit společný video v rouškách. A jak natočit společný video, když jsme teďka všichni zavření někde úplně jinde? Je to jednoduchý. Každý sám natočí jeden záběr jednoho svého skoku, triku nebo flow. Důležité je mít na sobě roušku, může to být doma nebo venku. A potom nám do kamery ještě řeknete heslo Podržme haly. Proč zrovna heslo Podržme haly? Vyřazení z provozu totiž není jenom tak. Nemalej nájem musíme platit dál a trenéři přišli o zdroj svého příjmu. Hodně nám pomáhají vstřícní lidé z lekcí a kroužků, kteří naší situaci chápou a svoje tréninky si nahradí později. Moc vám za to děkujeme. A kromě toho, může do tohohle videa každý z vás přidat svý osobní sdělení, kde vzpomíná na věci, které se mu třeba staly z hale. Nebo může zmínit věci, na které se těší a které mu třeba teď v době karantény chybějí. A abyste jí pochopili, co vlastně máme na mysli, tak Zony teďka takový jedno svoje krátký video natočí. Zony, máš na to 10 minut. Okay. Easy. Já si nedělám srandu. Běží ti 10 minut. Běž, vem si roušku, běž ven. Já ti dělám kameramana. Jdeme na mý oblíbený místo. Chtěl bych tady udělat nějakou menší flow, pak se dostat na silnici a tam udělat cartwheel side. Tady bude cartwheel. Hele, tak těch 10 minut nevím, asi nám dochází baterka. Zony uvádí Zonyho video Podržme haly. Podržme haly a mě osobně se hodně stýská už po té energii z těch lidí, který trénuju a který učím triky, takže se těším na společný tréninky zase. Konec. Takže doufám, že takovýhle podobný video, jako jste teď viděli se Zonym, dostaneme od stovek z vás, protože já to potom všechno vezmu, sestřihám to do jednoho obrovského skvělého videa, který uvidí tisíce lidí. Tenhle projekt dá všem vědět, že tady stále jsme. A když se do něj zapojíte, moc nám tím pomůžete. Takže natáčejte. Pokud se rozhodnete sdílet svůj výtvor na sociálních sítích, skopírujte text u tohohle videa, aby se zapojili i další. Nejdůležitější je ale nám to video poslat. To uděláte tak, že ho nahrajete přes stránku transfer.pcloud.com, kde jako příjemce zadáte e-mail podrsmehaly@iemacademy.cz. Dáme vám na to týden, takže videa sbíráme do 3. května do půlnoci. Takže posílejte a těšte se na výsledek.